co to je projekt Beránci a vlci? Beránci a vlci je taková velká kláda, kterou jsme si naložili na záda. Znamená pro nás několik různých věcí. Jednak je to album, které jsme natočili v roce 2017, jsme ho vydali. Pak je to taky film, ten je teď čerstvě natočený, hodinový film, který běží paralelně s naší produkcí. Beránci a vlci, to je taky ansámbl, který hraje svitu, která se taky jmenuje Beránci a vlci. A to je hodinová svita, ve které se střídají různé nálady a různé nástroje, sestavy a různě inspirované písně a autorské skladby. Ale podstatné je, že všechno jede v jednom kuse, takže tam není vůbec žádná pauza v té hodině. Jak dlouhá je jakoby ta cesta od myšlenky nebo nápadu až k takovému koncertu? Ten nápad, jakoby ta koncepce, vytvořit nějaký takovýhle koncert, kde se spojí několik souborů, teda ten jazzový, Ruky na dudy, Jitka Šoranská trio a Sdružení nezávislých jazzmenů, tak toto je vlastně myšlenka, která se objevila už někdy v roce 2015, protože tehdy poprvé jsem sestavil první takový koncertní program. Čili zeptat se, jaká je cesta od té myšlenky až k té realizaci, dlouhá. Strašně dlouhá. Jaký byl den před koncertem? No, ten den je vlastně dost náročný, protože takovýto koncert, když se chystá, tak to znamená, že se tady musíme sejít hodně brzy, musíme mít dlouhou zvukovku, musí se udělat taky kamerové zkoušky, musí se projet generálka, takže vlastně začal jsem dneska ráno v 6:30, kdy jsme nabalili auto a vyrazili do Sona, abychom tady v 9 hodin byli a v 10 mohla začít zvukovka. A od té doby vlastně plynule jedeme, i u oběda jsme řešili věci, které souvisí s tím dnešním provedením. No a teď máme za hodinu před koncertem a já bych ještě rád si dal kávičku, na chvilku, aspoň na hodinu a půl si zdřímnul, pak něco dobrého pojedl a pak si šel zakoncertovat. Takže pro mě ideální čas, kdyby měl ten koncert vypuknout, je 9 hodin, ale asi mi nebude dáno, protože koncert začíná v 6.